partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Dobrý den, já jsem Petr Horký a vítám vás v mé talk show Houseboat. Ať už mě sledujete na YouTube, v podcastových platformách, anebo přednostně na Patreonu nebo herohero.co/Petr Horký. Někdy je velmi dobré podívat se sám na sebe i na okolní svět s odstupem. O to jsem požádal historika Igora Lukeše. Profesor Lukeš je specialista na střední a východní Evropu a Rusko. Pracuje na Bostonské univerzitě a na Harvardu. Publikuje a vyjadřuje se k dění jak v zahraničí, tak v naší zemi. Zajímalo mne, nakolik se mu ze Spojených států jeví naše země významná nebo bezvýznamná. Jak vnímá politickou kulturu u nás i v USA? Jak chápe válečný konflikt na Ukrajině? I to, jak vidí vývoj světa v posledních letech i výhled do budoucna. Díky za každý like a odběr. Like nám pomůže ve vyhledávačích, odběr zajistí, že vám neutečou další pořady a rozhovory. Kdo mne chcete podpořit, tak vás zvu na portál www.herohero.co/Petr Horký, kde získáte videa přednostně, čeká vás bonusový obsah a také speciální akce a vstupenky. Je to tak 2 měsíce, co se mi dostala do ruky tahle ta kniha. Jmenuje se v českém jazyce Dějiny a doba postfaktická. Jejím autorem je pan profesor Igor Lukeš, kterého jsem od té chvíle začal stalkovat, zhánět a usilovat o to, aby se podařilo toto setkání, které nastává právě teď. Já si toho nesmírně vážím. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Vy jste teď patrně u sebe doma v Bostonu, předpokládám. Vidím, že u vás je světlo. Kolik máte hodin? No, nejsem doma, jsem v kanceláři. A kolik je hodin? Je něco po 2 hodině odpoledne. Tady je 8 hodin večer, už je tma a můžeme se tady pustit do toho transkontinentálního rozmlouvání. Mně se na vašich textech a na vašich názorech, které projevujete v rozhovorech, které poskytujete českým médiím, nesmírně líbí váš odstup, s jakým můžete nahlížet na Českou republiku. Vy jste pořád s Českou republikou velmi spjatý, sledujete dění u nás, jste honorárním konzulem ve Spojených státech, který tím pádem tu Českou republiku jako zastupuje. A přitom ten váš pohled je odlišný, než jaký přirozeně máme my tady sevření tou naší českou kotlinou. Já bych vás nejdřív poprosil tady o pár jenom takových jako postřehů nebo vhledů. Když hodnotíme Českou republiku, já mám pocit, že v naší zemi máme tendenci se velmi často buď nesmírně podceňovat nebo nesmírně přeceňovat. Jak vy pohlížíte na význam nebo bezvýznamnost České republiky vzdálené z té Severní Ameriky a ztracené někde v těch rozsekaných malých státech Evropy? Zajímavá otázka. Nevím vlastně, čím to je, že už od vzniku samostatného českého státu po konci první světové války se objevuje téma české malosti. A to samozřejmě kulminovalo v krizi ve 30. letech za Mnichova, kdy jakoby Češi byli znovu ujištěni v té už existující představě, že jsou tak malí, že vlastně nemají vůbec možnost aktivně zasahovat do vlastních dějin, že jsou jenom hříčkou rozhodování mnohem větších, mnohem silnějších hráčů někde jinde a že vlastně na jejich iniciativách vůbec nezáleží. To se potom opakovaně objevovalo v roce 48, v roce 68 a tak dále. A je to samozřejmě nesmysl. V Evropě je mnoho národů, které jsou podstatně menší a přitom tenhle komplex malosti nikdy neměli. Ale máte pravdu, že ruku v ruce s tímhle podceňováním se jde naopak zase tendence, my jsme střed světa, celý svět se na nás dívá. Na našem rozhodování závisí úplně všechno. A samozřejmě ani jeden, ani ten druhý extrém není správný a vyžaduje to určitou znalost komplexního, nebo vyžaduje to určitý komplexní pohled na světovou scénu, aby člověk se vyhnul těmhle extrémům a pochopil, že Česká republika má skutečně spoustu věcí, s kterými může vstoupit na veřejné pole,
Ukázal to například prezident Václav Havel, který dokázal uchytit nebo zachytit pozornost celého vzdělaného světa, ale to samozřejmě neznamená, že musíme předstírat, že jsme nějaká regionální velmoc. Já mám pocit, že oba dva ty extrémy, i ten pocit bezvýznamnosti, i ten pocit, my jsme ten pupek světa, pak vytvářejí jakousi myšlenkovou pozici, ze které představitelům naší země, a tím myslím i ty jako vládnoucí elity, ale i ty jednotlivce, kteří vyjedou někam třeba i na dovolenou, takže to vytváří myšlenkovou pozici, ze které pak člověk sám sobě jako omlouvá to, že vlastně není parťák, že není kooperující, že nespolupracuje. A právě při čerbě vašich textů tak jsem bolestně souhlasil s tím, že mám pocit, že vlastně od založení naší republiky vždycky si jako vyměňujeme nějakou skupinu lidí, se kterými my teda jako spolupracovat nebudeme. Ať už to jsou už za Masaryka šlechtické rody, nebo představitelé církví, anebo až do dnešní doby pořád takové nějaké rozdělování států Evropy, s kým jako kamarádi budeme a s kým nebudeme. Jak to vnímáte vy? No, vnímám to velmi podobně jako vy. Já přesně to, co jste řekl, si myslím, a je to samozřejmě hrubá chyba. Jak říkala moje babička, i v mezilidských vztazích člověk se má držet zásadou vždycky dobře, nikdy nejlíp. Čímž předpokládám, nikdy jsem se jí na to nezeptal, ale předpokládám, že tím myslela, že člověk se má chovat férově ke všem sousedům a ke všem lidem okolo, ale nemá se vytvářet iluze, že ho všichni milují. Protože samozřejmě v politice nejde o lásku, ale jde o koexistenci, spolupráci, jde zkrátka o to hledat společné cíle, kde máme všichni jakoby společné nebo přibližně společné zájmy, takže můžeme kooperovat. A to bohužel Česká republika, přesně jak jste řekl v úvodu, nikdy nebyla schopná si pro sebe najít tohleto, tenhle ten střední postoj. A výsledkem je, že mám rozhádané vztahy víceméně se všemi sousedy už od roku 1918, zatímco žije v iluzích, že jakási veliká velmoc někde za Atlantikem a tak dále nežije ničím jiným, než představou, jak můžeme pomoci té malé České republice. Já si myslím, že vlastně jistým receptem na mezinárodní politiku, a teď možná mě usvědčíte z naprosté naivity ba až pošetilosti, tak ale myslím si, že jistým receptem na fungující mezinárodní politiku je prostě i jistá férovost, že jako na jedné straně jsou jasné partikulární zájmy toho kterého státu, té které země, které konec konců jsou nějakým způsobem pochopitelné a nějakým způsobem zřejmé. A na druhé straně potom je, že nějak jako ty státy mezi sebou a jejich představitelé, protože to stejně vždycky hraje i roli čistě osobních vztahů a osobních sympatí nebo antipatí, že když se tedy udělá nějaká dohoda, když se na něčem ti lidé dohodnou, takže pak prostě drží slovo a že podrží jeden druhého, že si navzájem pomohou. A mám takovou jako naději, že kdyby Česká republika byla férovým hráčem, a teď tak jako se v duchu doufám, že právě s premiérem panem Fialou by to mohlo začít jako fungovat, takže úplně přirozeně začne stoupat i respekt k naší zemi, bez toho, že bychom při tom museli být větší, menší, vlivnější, méně vlivní s větší armádou nebo s menší armádou. Jak se na to díváte se svými znalostmi? No, se svými znalostmi, to je nefér zmiňovat moje údajné znalosti, protože zase, co jste řekl, je přesně to, co si myslím já. A Česká republika se musí zbavit tendence k těm extrémům. Ten první extrém je, že ve světové politice všichni jsou sobci a musíme tam jít na tu
na to veřejné pódium jenom proto, abychom si pro sebe něco urvali a s tím urvaným žvancem se vrátili do té vlastní české jeskyně, kde ho budeme konzumovat a nikoho k nám nepustíme. Ten druhý extrém je, že v mezinárodní politice se všichni milují a všichni jsme velcí kamarádi a vlastně o nic jiného nejde, než jenom o nějaké ideály. Znovu, ani jeden z těch extrémů není pravdivý, ale přitom není vůbec složité, jak jste řekl správně, se chovat férově. To znamená říct to a to potřebuji sám pro sebe, zatím a zatím prostě půjdu, ale ve všech ostatních věcech budu dělat všechno, co můžu, abych byl spolupracujícím spoluhráčem, abych byl spoluhráčem, kterého ostatní budou chtít ve vlastním týmu, protože moje slovo platí. Přesně jak jste řekl, tohle je vlastně první vláda po dlouhé době, která si získává nějakou světovou reputaci, nějakou pověst spolehlivosti. A abych to řekl už teď podruhé, ukázal bývalý prezident Havel, že navzdory té údajné malosti České republiky, Česká republika dokáže zasáhnout nebo vstoupit do světových dějin, jen když má schopné kormidelníky, jakým byl například Havel. Když jsem četl tady tuhletu vaši knihu, nebo když jsem ji bral do ruky, tak jsem čekal všechno možné. Čekal jsem, že s vámi budu souhlasit, nebudu souhlasit, že něco objevím nebo něco budu vnímat odlišně, ale fakt jsem nečekal, že mě dojmete. A to se vám povedlo hned v úvodu, kde píšete o politické kultuře a citujete tam senátora McCaina poté, co byl poražen v prezidentském souboji s Barackem Obamou. A ta ukázka neuvěřitelného formátu, obrovské osobnosti, s jakou on nejenže přijal porážku, ale opravdu předal tu zemi do rukou Baracka Obamy s tím, že řekl, že prostě bude se podílet na jeho díle, tak tím mě fakt dostal a můžu říct, že mě jako velmi jako zasáhlo to, že mi to v politické kultuře chybí. A to už nejen u nás, ale právě i ve Spojených státech. A tady bych chtěl využít vaší znalostí z obou prostředí, kam se podle vás posouvá politická kultura. A teď se neptám jenom na to lamentování, to bych mohl lamentovat já, ale já myslím, že vy budete mít vypozorované určité konkrétní momenty. No, desítky lidí přede mnou o tom mluvili, nebo stovky možná. Se vstupem nových technologií do veřejného prostoru, komunikačních technologií. Dnes víceméně každý může získat pozornost velkého publika. A dostali jsme se už před nějakými 20 lety do éry, které můžeme říkat různými slovy, nebo můžeme ji popsat různým způsobem, ale v podstatě je to éra, která je založena na lživé představě, že pravda neexistuje a že fakta jsou fenomény, které si může vyrobit ten silný, anebo ten, kdo má největší a nejsilnější tlampač. A výsledkem je, že veřejnost ztratila úctu ke tradičním zdrojům informací a začaly se šířit různé absurdní konspirační teorie. A dokonce se tragicky ukázalo, že čím absurdnější, tím plauzibilnější se ty konspirační teorie stávají v očích velké části veřejnosti. A to je samozřejmě cesta do záhuby, protože pokud nebudeme věřit faktům, pokud si budeme myslet, že pravda neexistuje, nebo že pravda je jenom jakýsi dočasný konstrukt toho silnějšího s tím největším tlampačem, tak potom se můžeme vzdát představy, že demokracie může přežít.
Protože pokud neexistuje pravda, pokud neexistují fakta, tak potom neexistuje ani víra ve výsledek voleb. A pokud nevěříme volbám, tak demokracie je mrtvá. A právě tu esej, kterou jste zmínil, v níž hraje roli senátor McCain, je jakoby posledním záchvěvem je té éry, kde lidé ještě věřili faktům, kdy lidé věřili tomu, že když se spočítali hlasy a na jedné straně těch hlasů bylo tolik a na druhé straně těch hlasů bylo o něco méně, tak ten, kdo těch hlasů měl víc, prostě vyhrál. A podle toho se choval senátor McCain. Ale bohužel po 8 letech jsme dostali úplně jiného prezidenta. Těmi 8 lety jsem myslel Baracka Obamu. A když přišel Trump a v Evropě celá řada dalších jakoby menších Trumpů, tak výsledkem je, že tahle ta víra ve fakta, víra v realitu, víra v to, že na skutečnosti záleží a že lhaní není forma reálné konverzace nebo jakoby vstupu do veřejného prostoru. To je něco, co bohužel dnes dominuje světem. Já se podívám, stačí se podívat na české sdělovací prostředky, kde je úplně neuvěřitelná sbírka osob, které dnes jsou jakoby populární tvůrci veřejného mínění, i když nemají vůbec žádnou kvalifikaci pro to, aby jimi byli. Já někdy propadám určité skepsy, že v těch volbách obecně vítězí vlastně lepší baviči. Ti, kteří slibují jako větší entertainment, větší zábavu, že někoho budou urážet a to bude jako legrace, že ty reality show se přelily do takového jako zprostředkovaného vnímání i skutečnosti, ale tam už lidem mnohdy uniká ten dopad na tu přímou skutečnost. Asi před rokem jsem měl možnost hovořit s Josephem Tainterem, který pronesl zcela příbočaře větu, která koresponduje s tím, co jste řekl vy, budu parafrázovat, je historicky zajímavé, že máme tak vysoké množství tak špatných lídrů v čele tolika zemí zároveň. A co mě tu skepsi jako úplně utvrzuje, tak je, když se bavím s lidmi ve svém okolí tady v České republice a oni mi třeba řeknou, ale teď to je úplně jedno, jestli tam byl Trump nebo nebyl. Stejně ten systém je tam tak veliký, že ten Trump nic nezměnil. A teď za 3-4 měsíce budou prezidentské volby v České republice a spousta lidí, radši bych snesl zarputilost pro nějakého kandidáta, než takové jako fatalistické, a teď je to jedno, kdo tam sedí. To je stejně úplně fuk. Poraďte mi, co říkat v těchto diskuzích lidem, abych v nich probudil touhu mít vlastní názor a věřit tomu, že to něco změní. No, zase to, co jste řekl, je nesmírně důležité a jsem vám vděčný za to, že ve svém okruhu prosazujete ten názor, že jakoby mávat rukou a říkat, že nezáleží na tom, kdo vyhraje volby, protože ten systém nakonec se postará sám o sebe, je prostě cesta do pekla. Přesně tak musíme v lidech stvrzovat nebo zesilovat tu představu, že na volbách záleží, protože pokud nezáleží na volbách, tak demokracie je mrtvá. A já myslím, že nejlépe to vysvětlil svým způsobem Tim Snyder, vynikající historik, jistě ho znáte a vaši diváci ho jistě velmi dobře znají. A ten mluví o fenoménu, o kterém také píšu v té knize, myslím, že tomu říkám naháč na kurtu. V podstatě tam jde o to, že znovu tedy odkazuji na to, že to je původní myšlenka Tima Snydera,
který říká, že někdy se stane třeba v televizním přenosu nějakého tenisového utkání, že na kurt vběhne nějaký naháč. Někdo, kdo prostě je exhibicionista, vtrhne na kurt a teď tam pobíhá a pořadatelé ho zmateně pronásledují a nakonec na něho hodí deku a odvádí ho a publikum často i zatleská a směje se tomu, protože ten člověk je pobavil, ale nezměnil pravidla hry. A to je to základní. Jo. Nezměnil pravidla hry. Tenis sice musel být přerušen na, řekněme, 5 nebo 6 minut, ale lidé se smáli, ale z pravidly tenisu se vůbec nic nezměnilo. Zatímco Trump přišel do politiky a naprosto jí změnil. Nejenom proto, že měl obrovské pravomoci, právě proto, že byl domácím pánem v Bílém domě a ty pravomoce mu teď ústavně patřily. Ale on je změnil i proto, že spod koberce společnosti z různých děr začaly vylézat osobnosti, které tam vždycky byly schované, ale netroufli si se svými ohavnými názory jít na veřejnost. Ale teď, když jejich souputník, člověk podobných názorů, byl v Bílém domě, tak jim připadalo, že když ten člověk může být prezidentem, tak proč by oni nemohli se postavit někde na rohu a začít hlásat ty podobné názory, řekněme rasistické názory nebo vulgární názory o ženách nebo prostě vulgárnosti všeho typu. A z nějakého důvodu, kterému sám dobře nerozumím, čím vulgárnější názor, tím zábavnější. A přesně, jak jste říkal, lidé začali zaměňovat politiku za zábavu. A často si vzpomínám s určitou nostalgií, že Platon ve slavném dialogu vysvětluje, nechává promluvit tedy jiné osobnosti, vysvětluje, že jenom ti nejvzdělanější mezi námi by měli mít pravomoci řídit stát, protože řídit stát je vlastně to nejdůležitější zaměstnání, které člověk může mít. A proto jen ten, kdo je nejméně skorumpovaný, by měl mít moc. To znamená, ten nejvzdělanější by měl mít pravomoc dělat exekutivní rozhodnutí ve prospěch jiných lidí. A dneska se stala úplně opačná situace, kdy vzdělaný člověk toho DAF odmítne jako nějakého kecala, zatímco naopak se budou chechtat, když jejich miláček bude mluvit nějakým vulgárním způsobem o ženách a budou si říkat, to je můj člověk, protože ten mluví stejným jazykem jako já. Děkuju moc za to, co říkáte. Pomohl jste mi utřídit si můj problematický vztah k současnému českému prezidentovi, kde já příběh pana Miloše Zemana, obzvlášť v druhém volebním období, vnímám jako těžkou osobní tragédii jeho, v jeho vlastním příběhu a v jeho vlastním životě. A druhá věc, zcela bez ohledu na jeho dopad na přímou funkčnost nebo nefunkčnost státu a jeho zahraniční politiky, tam vidím velmi zlé, nebo co mu vyčítám, tak je to, co on prohlásil svým jednáním za součást politické kultury, nebo spíš nekultury. To, co legitimizoval svým mnohdy vulgárním, nepřijatelným, neslušným chováním, jakože má být vlastně tím pádem součástí těch nejvyšších pater diplomacie. Řekněte mi,
v návaznosti na to, co jste teď řekl, jsme my vůbec jako současní obyvatelé našich států vůbec zvědaví na nějaké elity? Není to náhodou tak, že my všichni jako rovnostáři jako si tak pochválíme někoho z minulosti, ale teď vlastně chceme mít v čele takové ty lidi, já pán, ty pán, tohodle bych taky mohl mistrovat, protože takhle se chovat to já umím taky. Není toto naše nemoc? No, abych tedy začal tou úplně vaší první otázkou, co se týče politických elit a jestli nás zajímají, k tomu bych řekl, že jestli nás ty elity zajímají nebo nezajímají, je jedna věc, ale co je důležitější, je, že politické elity existují a s tím se nedá nic dělat. Každá společnost má jenom malý počet lidí, kteří jsou ochotni se vystavit ranám ve veřejném životě a z těch lidí potom se rekrutují naši vládci. Ať to jsou diktátoři jako Putin, nebo ať to jsou demokraticky zvolení politici jako někdo třeba ve Švýcarsku. Já osobně například neznám jméno švýcarského prezidenta. Dokonce si myslím, že to je prezidentka. A ani o tom nevíme, protože v podstatě na tom nezáleží, kdo ve Švýcarsku je konkrétně teď zrovna dneska prezidentem nebo prezidentkou, protože ten systém je skutečně silnější než ta konkrétní osoba, která na nějakou relativně krátkou dobu ho řídí. Všude jinde to tak není. Švýcarsko je prostě úplně výjimečná země. Československo bohužel ani Česká republika se do té kategorie navzdory slibům lidí jako Masaryk a Beneš už před koncem první světové války a potom během mírové konference, navzdory všem těm slibům, že Československo bude jakýmsi politickým Švýcarskem ve střední Evropě, Česká republika bohužel v té kategorii není a proto nesmírně záleží na politických elitách. Nesmírně na nich záleží. A je to tak zkrátka vždycky, že říkám znovu, ať žijete v diktatuře, jako v dnešním Rusku, nebo v Iránu, nebo v Severní Koreji, nebo ať žijete, jak jsem už zmínil, ve Švýcarsku, nebo ve Spojených státech, nebo v Anglii, prostě v etablovaných demokraciích, vždycky tam je malá menšina, která řídí celou velikou většinu. Ten rozdíl mezi oběma tábory je v tom, jak ta politická elita je vybraná. Jestli je vybraná svobodně, jako například tedy v demokraciích, anebo jestli je vybraná tím způsobem, jako to dělají Rusové, kde každý, kdo by mohl nějakým způsobem ohrozit pana Putina, buď zemře, protože ho otráví, nebo zastřelí, nebo ho porazí auto, nebo když jim ty atentáty nevídou, tak ho prostě pošlou do vězení. Když jste se přesunul do Ruska, já bych tam zůstal. Slyšel jsem několik různých narrativů, několik různých jako příběhů, které se říkají ve spojení s ruskou agresí na Ukrajině. Jeden z nich je srovnávání s kubánskou krizí. A několikrát jsem slyšel, což mě docela rozčilovalo, že vlastně kdyby tehdy Chruščov neustoupil, tak by Amerika rozpoutala jaderný konflikt. A teď najednou Rusko neustoupilo, ale v analogické situaci se rozhodlo ke konfrontaci a najednou nám to vadí. Prosím, jak byste vstoupil do této debaty? No, začal bych tím, že začal bych kubánskou krizí, které totiž předcházela schůzka na nejvyšší úrovni ve Vídni mezi tehdy velmi mladým prezidentem Kennedym a starým zkušeným stalinistickým harcovníkem, předsedou, jak mu tehdy říkal americký prezident, mu říkal předseda Chruščev. A mezi těma dvěma lidmi, kteří se setkali v podstatě proto, že
mladý, neskušený Američan si myslel, že nějak svým šarmem Chruščeva porazí, tam narazil na železobetonovou zeď, kterou mu tam vystavil do cesty Chruščev, který od samého počátku Kennedy mu vyhrožoval nukleární zimou. A říkal mu, v podstatě ty dva naše systémy nemohou koexistovat a my teď vyrábíme zbraně, které jsou čím dál tím horší, čím dál tím ničivější a tím pádem, čím dřív začne válka mezi námi, tím vlastně lépe pro lidstvo a pro celou planetu. Kennedy z toho byl úplně šokovaný a když potom se vybelhal, on totiž chodil o berlích, protože trpěl celou řadou různých lékařských problémů, když se vybelhal z té schůzky a vstoupil na americké velvyslanectví ve Vídni, tak se ho jeden novinář z New York Times ptal, pane prezidente, to bylo těžké setkání. A on říkal, utřel se mnou podlahu. Nikdy v životě jsem nic takového nezažil. A když potom se nakonec ukázalo, že Rusové začali v Berlíně nebo východní Němci pod záštitou sovětských tanků začali stavět zeď v Berlíně, tak si dokonce i Kennedy oddychl, protože říkal, sice to není hezké, co se tam stalo, ale a je to samozřejmě porušení mezinárodních závazků, které Sovětský svaz na sebe vzal v postupy, že Berlín měl zůstat otevřeným městem, ale je to lepší než třetí světová válka. Takže ta představa, že Kennedy tam hrozil v té krizi kubánské, hrozil nukleární válkou, je úplně nesmyslná, protože to naopak dělal Chruščev. To, co máme teď, je víceméně obdoba té situace, kdy do kouta zahnaný, špatně připravený, arrogantní Putin vtrhnul do suverénní země v představě, že do 3 dnů, maximálně do 5 nebo týdne obsadí hlavní město a do 10 dnů bude pánem celé Ukrajiny, země, která přece neexistuje. A Ukrajinci vlastně neexistují. Takže to všechno bude procházka jarním sadem. A když se ukázalo, že se stal obětím vlastních lží, protože Ukrajina existuje, protože Ukrajinci existují a jak ukazují na každém rohu, tak tvrdě svou zemi brání i hektolitry vlastní krve, tak najednou Putin začíná hrozit nukleárními zbraněmi. Je to výraz jeho slabosti, ale on to dělá, a nejenom on, ale lidé okolo něj, protože vědí, že tím na západě najdou mnoho sympatických posluchačů, kteří si řeknou, aha, tak když moje vlastní planeta je teď ohrožovaná nukleární válkou, tak já přestanu Ukrajinu podporovat a pod pláštíkem toho, že vlastně jsem jenom bojovníkem za mír, tak víceméně dám Ukrajinu celou do chřtánu tady tomu diktátorovi. To je nesmysl. To je trik, na který nesmíme skočit. Rusko má nukleární zbraně a jejich použití tak dobře zajištěné, jako je mají Spojené státy. Jak to vím, o 2 patra tady nade mnou má kancelář bývalý generál, 3hvězdičkový generál amerického letectva, který než šel do penze, tak byl zodpovědný za všechny nukleární zbraně Spojených států. A ten mě právě vysvětloval, do jaké míry je použití nukleárních zbraní i v Rusku zabezpečeno. A na základě těch mnoha stupňových
kaskádovitých zabezpečení, on a já teď také věříme, že Putin by nebyl schopen ani získat přístup k nukleárnímu tlačítku a že pokud by se k něčemu takovému chtěl nakonec i rozhodnout, tak ho jeho vlastní lidé budou muset odstavit. Pane profesore, mnohokrát děkuji za to, co říkáte. Je velmi důležité slyšet to od člověka, který k tomu má znalostní basement a vlastně i životní zkušenosti. Je to něco jiného, než když to říká cestovatel a polárník jako já. Měl bych takhle ještě jednu otázku z podobného soudku. A ta se týká debat, které říkají, moment, jak chcete říkat, že ruská armáda selhala proti Ukrajině? Vždyť Ukrajina je podporovaná v podstatě celým Západem a v podstatě už teď se nám na bojišti Ukrajiny začíná rozdělovat svět do jasně polarizovaných konfliktních skupin. Rusko, které se obrací o pomoc do Iránu, do Číny, z Indií je to komplikované, naštěstí hlavně v poslední době, samozřejmě do Severní Koreje, do afrických zemí a vedle toho jakoby zbytek světa a ten Západ, který stále posílá další a další drahé zbraně a složité zbraňové systémy na Ukrajinu. Ten Západ, který říká Ukrajincům špionážní a strategické informace, které by ta země jinak nikdy nedokázala získat. Starlink Ilona Muska, který poskytuje spojení, které by opět ta země nikdy nedostala. A v extrémních případech jsem už několikrát slyšel, na co si to tady hrajeme. Vždyť z toho už teď je třetí světová válka, jenom ta fronta alespoň zatím je otevřená pouze na Ukrajině, ale vlastně kdykoliv se může otevřít kdekoliv. Tak jedna věc, vnímám v tom jistý prvek demagogie a pak v tom vnímám jistý prvek opravdu velkého strašení, které nastat vůbec nemusí. Jak byste na to ale reagoval vy, prosím? No, ne úplně bych souhlasil s premisou té vaší otázky, protože například mám pocit, že Putin z nějakého důvodu se byl snad jist, že ho bude podporovat Čína. Ale já myslím, že byl velice zklamaný. Číňané sice otevřeně ho úplně neskritizovali, ale v Radě bezpečnosti několikrát zdůrazňovali, že zachování konceptu územní celistvosti a suverenity je základem mezinárodního práva. A Čína nikdy nebude souhlasit s těmi, kdo se pokouší tyhle ty principy nějakým způsobem vytlačit z mezinárodních vztahů. Možná máte pravdu, nebo určitě máte pravdu, že samozřejmě Rusko může spoléhat na jakousi v uvozovkách podporu od států, jako je Severní Korea nebo Irán. Ale já bych se tím moc ani nevytahoval, kdybych byl Rusem, protože to spíš ukazuje na absolutní izolaci Putinova režimu. Takže to myslím, že je potřeba tímhletím začít. Co se týče té západní pomoci Ukrajiny, to myslím, že je naopak nádherné, protože to ukazuje, že v mezinárodních vztazích, navzdory mnoha českým cynikům, nejde jenom o sebezájem, nejde jenom o to urvat si žvanec a běžet někam zpátky do vlastní jeskyně a zavřít dveře. Ale jde tam i o morálku, jde tam i o etiku. A proto země široké škály různých názorových představ nebo ideologií, celá široká škála zemí se rozhodla podporovat Ukrajinu, ne proto, že v tom mají vlastní materiální zájem, nějaký žvanec, ale proto, že tam jde o zásadní hodnoty mezinárodní politiky, jako například zákaz používání síly. K němuž je samozřejmě Ruská federace zavázaná jako člen Organizace spojených národů a kterou flagrantně porušuje přinejmenším od roku 2008.
Souhlasím s vámi určitě v tom, že Čína se drží zpátky v tom, aby nějak konkrétně podporovala Rusko. Já se uklidňuji tím, že si říkám, že Čína potřebuje fungující světový trh, aby mohla vzkvétat, a rozhodně jakýkoliv konflikt, natož nějaký rozsáhlejší konflikt ve více zemích, se nijak nepotkává s dlouhodobými zájmy Číny, která chce růst a chce posilovat svoji pozici. Co se týká toho spojení západu nebo i spousty i nezápadních zemí proti té ruské agresi. Řekněte mi, zaznívá třeba v Americe, v novinách, v diskuzích něco takového jako prospěch, který z války může získávat Amerika? Tady to zaznívá. Oslabená Evropa, to se Američanům líbí. Závislost na amerických energiích, to se Američanům líbí. Snaha zbavit se Ruska, to se Američanům líbí. Zaznívá něco takového v amerických debatách? No, zmínil jste tři body, nejsem si jist, že si všechny zapamatuji, ale se všemi bych musel radikálně nesouhlasit. Absolutně není pravda například, že Amerika nějakým způsobem profituje z oslabené Evropy. Amerika a silná Evropa vytvořili transatlantický systém, který díky bohu nám dovolil vyhrát studenou válku a porazit agresivního nepřítele pod názvem Sovětský svaz a celý ten východní blok. Proč by si Amerika teď měla přát Evropu rozhádanou, Evropu, která má pravicové vlády, Evropu, která je protiamerická? To prostě není, myslím, vůbec pravda. Co se týče schopnosti Ameriky dávat na evropský trh svoje energie, no přece teď ta možnost tady je. Všichni se strašíme s tím, že přichází zima a že nebude plyn, nebude dokonce ani ropa. A Amerika, aspoň to nevidím, se nějak nehrne, aby tu díru v evropských trzích sama zacelila. Prostě to se nevyplácí. Amerika by mohla mnohonásobně zvýšit těžbu například ropy nebo zemního plynu, ale nedělá to, protože to je za prvé velmi drahá investice a za druhé nikdo neví, jak dlouho tu investici bude možno využívat, protože všichni rozumní lidé tady věří, zase na rozdíl od různých českých dezinformačních agentů, nejde nám o zelené šílenství, které musíme v Bruselu porazit, jak říká celá řada i zdánlivě inteligentních českých politiků, ale jde o velice vážnou existenciální výzvu celému lidstvu, že když nesnížíme naši závislost na těchto typech zdrojů energie, tak budoucnost planety je skutečně, nebo bude viset na vážkách. Ještě jsem v té otázce měl, že by se Americe moc hodilo rozdrobené Rusko, které by zcela ztratilo svoji sílu a svoji pozici. Podívejte se na 90. léta, kdy od roku 91 Ruská federace byla doslova na lopatkách a Američané nebo Západ jako takový nebo NATO si mohli diktovat v podstatě, jaké podmínky chtěli, přesně tak, jak to spojenci dělali po porážce nacismu v roce 1945. Bohužel k tomu nedošlo přesně z toho opačného důvodu, než zmiňují ti lidé, které vy citujete. Když bylo poraženo nacistické Německo, tak spojenci velmi dobře chápali, že tentokrát nepůjde jenom o to říct, dobrá, vojensky jsme vás porazili, teď balíme fidlátka a vracíme se zpátky za Atlantik a vy si tady dělejte, co chcete, protože to je to, co se stalo v roce 1945.
1918-1919 a výsledkem byly obrovské evropské krize, nástup fašismu v Itálii, nástup fašismu ve Španělsku a nakonec Hitler samozřejmě v Německu a Stalin nebo Lenin se Stalinem v carském Rusku. Bohužel tohle to se nestalo a po vítězství Západu ve studené válce si všichni naivně mysleli, že teď demokracie vyhrála jakoby navždy, což znamená, že my teď nemusíme vlastně vůbec nic dělat a jenom vypustíme naše bankéře a jenom vypustíme naše prodavače cigaret Marlboro nebo prodavače Budweiser těch plechovek s pivem a volný trh nebo svobodný trh nám navždycky zařídí svobodu. Ukázalo se, že to je totální nesmysl, že kapitalismus je potřeba nakonec regulovat a regulovat ho přinejmenším tak ostražitě, jako to dělá americká centrální banka. A protože jsme to neudělali, tak v Rusku došlo ne k tomu, že by tam vznikla demokracie v 90. letech, ale místo toho tam přišel k moci alkoholický prezident, kterému všechny zbytky jeho pravomocí víceméně nelegálně ukradli oligarchové, jako Berezovský a Gusinský a všichni ti původní oligarchové. Takže když ta země potom byla úplně zbavená jakékoliv schopnosti normálně existovat v druhé polovině 90. let, tak ta země byla v podstatě připravená na nástup osobnosti, jakkoliv triviální, jakou se nakonec potom ukázal pan Putin. Takže bych řekl, že to je přesně naopak, empirické skutečnosti dokazují, že Západ právě tím, že nevyužil svoje vítězství ve studené válce a nepřinutil Rusko, aby uznalo kriminální povahu předchozího sovětského komunistického režimu, tak v podstatě garantoval, že ten režim se jakoby v nostalgii vrací v druhé polovině 90. let přesně tak, jako se nostalgicky vrátil ten starý a ve válce poražený režim v Německu v meziválečném období. Pane profesore, moc si vážím vašeho jako osobního rozohnění, jak vás to osobně rozčiluje a jak cítíte potřebu opravdu jasně a zřetelně se vůči tomu vymezit. Vnímám to jako velmi cenné. Děkuji za tuto jako osobní investici. Chcete něco říct? Pane profesore, na začátku našeho hovoru jste zmínil Timothyho Snydera. Teď jste hovořil o konci dějin, který slovní spojení, které zaznívalo mnohokrát v 90. letech, kdy člověk snadno podlehl té iluzi, teď už je to dobré, teď už to bude všechno jenom jako v pořádku. Řekněte mi, jak se vy osobně díváte na posledních 30 let světových dějin nebo euroamerických dějin? Přepadá vás skepse nebo spíš takové zvědavé očekávání, kam to půjde dál? No v podstatě tohle jsou dvě různé věci. Díky, že jste se dívali anebo poslouchali až sem. Pokud chcete bonusový obsah, pojďte na herohero.co/Petr Horký, kde kromě toho máte přednostní přístup k videím, speciální akce a vstupenky, ale také vliv na moje hosty a možnost položit jim otázky. Mějte se krásně a těším se na další setkání na Houseboatu zase příště.